Zlatá horečka. Byl krásný sluneční den a rab byl právě u řeky, rýžoval zlato se starostkou Gudvajovou a jejím strýcem Otisem. Strýci Otisovi se ale zlomila jeho stará lopata a z rýžovací pánve mu vypadlo dno. Rabl a starostka Gudvajová hned věděli, koho mají zavolat na pomoc. Tlapkovou patrolu! Ryder, Chasey a Rocky jim přispěchali na pomoc. Máme s sebou ty správné nástroje, řekl Rocky. Přinesli lopatu pro strýce Otise a nějaká stará síta, která mohl každý použít na rýžování zlata. Všichni se na břehu řeky pustili do práce. Slepička Čikaleta v poklidu vzobala opodál a na zemi našla blýskavý nuget. Podívejte, vykřikl Ryder, zlato! Začali kopat blízko místa, kde slepička našla nuget. Za okamžik už na zlato narazili i Ryder a Chasey. Za malou chvíli už měli obrovskou hromadu třpitivého zlata. První, kdo našel zlatý nuget, byla Čikaleta a tak se starostka Gudvajová rozhodla, že nechá vyrobit velkou zlatou sochu své opeřené kamarádky. Skvělý nápad, vykřikl Ryder, pojďte štěněta, čím více zlata najdeme, tím větší bude socha Čikalety. Z nedalekého stromu špehoval štěněta a jejich kamarády starosta Humdinger z Froggy Bottom. To zlato je moje, protože ho chci, zavrčel. Starosta Humdinger plánoval, že si nechá vyrobit zlatou sochu sebe sama. Zavolal vysílačkou svou kočkostrofickou četu. Koťátka, je čas na nějakou pěknou katastrofu. Starosta Humdinger přišel za Ryderem a za psími zlatokopy. Prohnaný starosta něco potají vložil do svého síta, zatímco ostatní hledali zlato. Co pak to je? Zvolal hlasitě a tvářil se přitom překvapeně. Diamant. Nad starostovým nálezem všichni užasli. Zatímco si Ryder, starostka Gudvajová, Čikaleta a štěňata prohlíželi diamant, koťata starosty Humdingera se pustila do práce. Kočkostrofická četa potajmu naložila všechny zlaté nugety na vozík. Tak si na ten diamant podíváme, řekl strýc Otis. Starostka Gudvajová mu podala třpitící se klenot, aby se na něj podíval zblízka. Tohle není žádný diamant, prohlásil, je to bonbon. Kamarádi se po sobě podívali a v ten okamžik zahlédli, že starosta Humdinger ujíždí pryč se vším zlatem. Ryder a všechna štěňata naskočila do svých vozidel a pustili se za starostou Humdingerem. Tlapková patrola vyrazila do akce, ale zloděj jim už skoro zmizel z dohledu. Chasey, potřebujeme tvůj dron, vykřikl Ryder. Chasey zmáčkl knoflík a vypustil dron do vzduchu. Dron letěl dost vysoko na to, aby zaměřil starostu Humdingera a jeho koťata. Zloději zlata spěchali vzhůru do kopce do své tajné skrýše. Domov, sladký domov, koťátka, řekl starosta Humdinger, tady nás nikdy nenajdou. Rychle dovnitř a nezapomeňte na zlato. Všichni vběhli do tajné jeskyně, kde měli skrýš, ale nikdo dovnitř nevtáhl vozík se zlatem. Každé z koťat si myslelo, že se o to postará někdo jiný. Chaseův dron navedl Rydera se štěňaty přímo před Humdingerovu skrýš. Tady je to zlato, řekl Chasey. Vypadá to, že ho tu při útěku nechali. Rocky, odpoj ten vozík, řekl Ryder. Jdu na to, vykřikl Rocky a namířil si to k vozíku plnému zlata. Ryder měl plán, jak zabránit protřelým koťatům, aby je sledovala. Pusť se do toho, Rable, zakřičel. Rabl s pomocí svého buldozeru složil před dveře skrýše velký balvan. Žuch! Starosta Humdinger a kočkostrofická četa byly dočasně v pasti. Ne, vykřikl starosta Humdinger, když Ryder se štěňaty odváželi vozík plný zlata.
Já si zasloužím mít zlatou sochu. O několik dnů později odhalila starostka Goodwayová v Adventure Bay obrovskou zlatou sochu Chicalety. Ryder, strýc Otis a všechna štěňata se smála, když se malá slepička usadila na jejím vršku. Líbí se jí, vykřikla starostka Goodwayová. Všichni Chicaletě nadšeně zatleskali. A to je konec. Příště už si přečteme pohádku Bojové umění Tlapfut.